a vítejte. Tak co pak nás čeká dneska? Dostaň se, nechci vyčistit. Toby? Střední, hele, takže hledej, jo, takže sucho a z tady toho. Velmi vysoká, jděte do prdele, seru na to, vole. To až potom. Takže za prvý, hele, potřebujeme, ty vole, se budu zase vracet. Počkat, Sabito, kde je Sabito? Počkat, proč mám tady oranžovej vykřičníček? Tell me about this Sabit guy. Before the outbreak, what was his job? He was a forest ranger. A proud and brave man. Yeah, I think I know the type. So he was a natural. No, that idea came later. He wasn't... And that's when he started taking... And that's what... To jsem viděl, respektive to jsme si poslechli. Takže, kde mám Káru? Tamhle mám Káru. Jdem si pro Káru. Tak, jdem si pro Káru. A jdem se podívat, co bude lepší. Takže za prvý, nasedni. Za druhý, kouknem teda. Takže, rozdělené cesty, anebo sucho. Takže vrať se před čerpací stanici. To je ještě někde úplně v hajzlu. Počkat, to bylo tady někde. Tady. A co je tady to? Vyčistí oblast. Co to je tohleto? Sledovat cíl. Obnova. Já bych radši zatím dělal tohleto. Tak. Prčič, ty vole, ty dne... Tak jedem, kde jste kreténi? Pojď sem. Uhni. Jubí. Do prdele. Uhni. Uhněte. Ježiš, strašák, toho mi je strašně líto. Jak jsme na tom? Jsme na tom dobře s benzínem, já si myslím, že benzín... Ty jsi dement! Do prdele! Uhni, kreténe! Uhni, kreténe! Ty kundy rychlí, ty vole! Nevím, jak to dělají, vole, že jsou tak rychlí. Ale máme tady nějaký... Jo, uhni, vole! Do prd! Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele! Uhni! Dobrý! Tohle je to nejlepší. Kurva, proč jsem... Co je za stánhle? Do pr... Moment. Ha! Kretén! No nic. Takže, za prvý, co je to ten... Jo, to je tohle! Do prdele. Já bych radši ale šel k té stanici. Hele. Půjdem k té stanici. Zaparkujeme si tady. Do prčic. No, takhle. To se mi úplně parkovat nechce, ale nevadí. Ne. Jo, to je zase tady ta pí... Ne, počkej, jak jsi se tam dostal předtím? Nebo to je něco jiného? No nic, nechám vás bejt, kreténi. Jo, oni tady... Nemaj. Ty ve, tak jak se tam mám dostat, vole? Že to není to, co... Uhni. Do prdele. Do prdele, uhni ty Hejdi do prdele! Že jo, tady. Rychle vlez! Dobrý. Tak, jsem tady. Kdo tam zase, ty vole, co udělal, vole? Tak, jdem... No nic. Tak, my máme šipku. Co zase tady musím udělat? Water. Voda. Jupí, ale to mi asi bude celkem go... Počkat, ne, voda. To znamená... Spadni. Hej, vy tady... Běž plhej, nahoru. Jo, dobrý, tohle vypadá, že... Zajímavé. Počkat, já nechci tady běhat s bouchačkou, tady si vezmu kosu. Co tohle, jo, já musím dovnitř nějakým způsobem. Kurva.
Tak jdem tudy, no. Otevřít. Samozřejmě, že to bude zavřený, vole. Najdi cestu dovnitř. Dík, ty vole. To si děláš prdel, vole. To si děláš prdel. To může být kdekoliv, že jo, tady, vole. Tady tam, vole. Tak, tudy neprojdem asi. Jo, projdem. Aha. Tak tohle není úplně dobrý. Cože, co? Co to tady bylo? Díky, tak to není úplně ta cesta správná. Do prčic, ty vole! Rychle se nadechni, ty vole! Tak, co tady? Tak, jdeme to. Aha, tady už vidím, že to je v prdeli, vole. Tak, to bude to třetí. Tak, to bude to třetí. A tohle nějakým způsobem zmáknem. To by mohlo být ono, ne? Jak to vypadá tady? To si děláš prdel! Ne! Já jenom doufám. To snad. Dobrý, vypadni nohu! Já jenom doufám, že... Takhle otevři to, ty vole! Já jenom doufám, že... Nebo doufal jsem, že se mi tam ukáže ten ukazatel, kdyby se náhodou dusil. No nic, jdem to zkusit. Do prd... She looked better, like cured maybe. Now I know. Sorry, picho. What the hell? What's going on? He's here. Get him. You hear me? I'm right here. Let's do this. Tak jo, vole. Nezahrávej si s chlápkem, co má bouchačku pít. Dobr! Oh my god. What's going on? Don't hurt me. I give up. Ty vole. Turn off that flashlight. All right, chief. You got it. But I've seen this uniform before. You're what's left of Rise's gang, huh? We're... I don't know. Exactly. They didn't tell me. I just joined. Quit lying, asshole. What are you fuckers doing out here? I don't know! You understand, I'm a hair away from killing you, right? Okay. I'll talk. But all I know is, the boss had a plan. Poison the water supply, loot everybody. We brought some corpses, threw them in the water. Jesus, you sick bastards. Who's your boss? Where is he? I don't know. I told you, I just joined. I didn't want to do it. I swear! Yeah, just following orders. Let's find out what Jazeer has to say about that. See if he's in the mood to hear excuses. Come on, Chief! Don't do it! They'll fucking lynch me! I'm not gonna die! Not like that! Ty kreténe! No nic! To je kretén! Stávej, blbečku! Tak to se čurák, vole! Víš co? Sedu na tebe! Stávej, ty kreténe! Hej, já se pobleju! Vypadni, přestaň do mě, ty seš píčus! Hej, to je zmrt, skurvená, vole! Měl jsem tě zabít, ne, říkal jsem si. Dáme to na férovku. Hovno, vole! Mrdá na tebe, ty čuráku, vole! Do psí prdele! Do prdele, vole, nemám káru, nemám nic, vole, unik, kreténe, vole! Prdele, vole, bastard skurvená, vole, uhni, ani jsem si neodemknul, ty vole. Uhni, pičo. Uhni, nevidím. Vylez, ty pičo.
Takhle vylez! No tak dělej. Co mám teda teď udělat? Obnov napájení, poraz nepřátele. Ty vole, kdybych se na tom mohl vysrat, vole. Bastard skurvená, vole, letecký schoz. No nezájem, vole, nezajímá mě nějaký vymrdaný letecký schoz, do piči, vole. Jaký vymrdaný skundixicht, vole, tady bude ty vole plazice, vole, a když pak ty vole píču zasraná, vole. To je tohle? Jo, to je tohle. Do prčic, možná bych se mohl nadechnout. A jedem. Já ho zabiju. Já toho zmrda zabiju, ty vole. Hned teď, pičo, vole. Ho jdu sejmout, vole. Je mi úplně uprdele, vole, že to nebude férový, vole. Takovýhle zasranej kretén, vole. Mě nebude tady, vole, se mnou vyjebávat, vole. Piču si, pojď sem, vole, ty sráči. Uhni, vole. Na kale kurva ty si píčus. Pojď sem ty zmrde. Jo, házet po mně. Ty vás jsem idiot. Víš co, kretén je zasranej, vole. Co jsi měl? $170. Hele, inventář je 466, no tak to se pak můžu divit, ty vole. Počkat, poškození 30. Co to je za sračku? Počkej, cože? Ty vole! To je zmrt. No nic, no. Zkrátka a dobře. Hej, ale já budu muset vyndat ty... Počkat, tady něco? Jop. Hej vole, ještě že má zásobu... And don't let anyone drink this water. What happened? Some bandits threw corpses into the water. You clean out the bodies and the water should clear up again. You got that? Of course. Thank you. We'll take care of it as soon as possible. Super. Tak. Paráda. Yuppie! A jsem... Teď si věřící. Paráda. Už umíš vyrábět, co? Nechci vozidlo. Hele, jdem to teda zkusit... Nechci, ty vole, tam mám takových... No, jsi tady mohl něco vzít do toho, nebo respektive něco dát do toho. To je jedno, zkrátka, já se potřebuji dostat, ale pryč odsuď. Prdele, vole. Takhle. Tady jsou nějaký... Jo, tady, dobrý. Tak to odemknem, nebo otevřem. A jdeme pryč. A jdeme vyčistit pičo hnízdo, vole. Kyle. You've shown that you truly believe what you're doing is right. Soon you will become one of us. OK, takže za prvý. Takhle. Jsi až prdelné, vole. Dělo prdele. Ne, seru na to. Seru na to, tady máme něco vyčistit, takže potřebujeme tohleto. Jdeme na to. Hele, kreténi, káru tady nechám, respektive, no, možná si pro ní době, jdem si pro káru, protože bez káry jsem jako bez nohou. A hlavně nerad bych se vracel, nerad bych se pro tu káru vracel takovou dálku, že jo, až mě tam sejmou zmrdi. No, proč jsem celý mokrej, ty vole. Tady vylízt. Nebo nemůžeš. Vřískal? Tak to je pěkně v prdeli! Ty sajrejte skurvená pít! To seš ty? To je kokot! Vylez ale... Hej, jak to že... Nechoď sem ty sračko.
To není on. Teď mu nic neubírám, ty vole. To je v prdeli. Ty seš čurin. To bude asi on? To bude asi on? Hej, a jak to, že jsem mu nic neubral, ty vole, Bombardovi, vole? To jsem řvete, kreténi, držte hubu. Tak to jsem v hajzlu. To jsem pěkně v hajzlu. Moment, zkusíme. Nope. Moment. Zkusíme něco jiného, jo? Zkusíme něco jiného. Já ho neozbrojím. Zkusíme do ruky. Já mu nevezmu vůbec nic, ty vole. Tak seš dementní pičus, nebo vidím mrdanej kokot, vole. Hej, jdi do prdele! Tak, moment. Tak seš vypí... Hej, jak ho mám? Já už vím, co musím asi udělat. Akorát, že ten pičus! OK, do prdele. Akorát, že já tady nic nemám. Počkej. Sice nevím, co beru, ale... Hej, jak ho mám sejmout, ty vole? Počkat, zkusíme se podívat tady. Počkat, ne. Tady. Hele, závodní trofej, super. Nemusím vyhrávat závody, abych měl trofeje, vole. Hej, tomu, ty vole, nevím, jak ho to, vole, jak ho porazit. No tak, přeskoč. To musí být zase nějaký trik v tom, ty vole. Piči. Já nevím, ty vole, já jsem mu neubral, ale vůbec nic, vole. Já nevím, jestli jako... Počkat, něco zkusíme. Ty seš dementní píčus vymrdanej, vole. Počkat, já nevím, jestli granát nějaký máme. Počkat, zkusíme se podívat. Tady máme vrhací hvězdice. Tomahawk. Hele, zkusíme Tomahawk místo... Jo, počkat, improvizovaný vrhací nůž. Středověká. Tak počkat, já zkusím, tady máme větší. Tak počkej, takže... Takhle. Ach jo, tak takhle zkusíme. Já nevím, doprči, zase mám dvě prsty, ty vole. Nevím, jestli nějakou bombu, ty vole, tam mám dát, vole, nebo jestli mám nějakou bombu vůbec, vole. Počkat, nechci cigarety, cenosti, to mě nezajímá. Tady, výrobní díly, ty vole, já potřebuji nějakou bombu, vole. Třeba, ty vole, munice, čemu mi munice do píči, vole, když... Hej, ale kde mám nějaký možnosti, jo, aha, já jsem píčos, vole. Tady, vole. Dose omračovací běžný. Hej, proč mám? Já potřebuji potrubí a šrouby.
Hej, teď ale kuši mám, ty vole, tu bych někde měl mít do prdele, vole. Munice, šrouby, počkat, šrouby, ty vole, ten hovno, čepel. Ale hovno, já nechci tohleto. Já chci výrobní díly, vylepšení zbraní. A tady, kde mám tu, vole? Já nemám kuši, vole, do prdele, oni mi když jsem získal kuši do prčic, vole. Plány, vodní prout, kuši, elektrika, šledovec, nějaký. 10, počkat, díl si, ale trhač, nechci, vole, já potřebuji. Ale to mi je, jo, tady molotov, super molotov. Tak to zkusíme počkat, cože? Inventář je plný, do prdele, vole, světlice, vrhací hvězdice, zmrazovací, výbušná. V inventáři nezbývá místo. Do psí prdele, vole, jak mám... tak nic, no, tak si dáme... Tak, počkat, hovno, moment, v klidu, jo. Takže, inventář. UV svítilna, tu jsem, ty vole, zrovna... Počkat, hele, tady to, počkat, co tam máme, tohleto, dám do prdele, vole. Tak, X. Položit, jasný, vydrž, vole, tak. A teď, dovednosti nemám nic, dobrý, počkat, možná, že tady za chvilku budu mít úroveň do síly, kterou, ty vole, 24, já mám teprve 16, takže je mi to úplně totálně, absolutně k hovnu. Kontaktního, to bych si mohl vzít, to by se mi super hot. Super hot. Znásobuje poškození, hoď po nepříteli a způsobí tím obrovské poškození. Super, to mi hovnu. Tak, ale já jsem chtěl teď konc plány. A jdeme na... na nějaký výbušný, ne, super molotov. Tady jeden super molotov si vyrobím. Tak a teď, pojď vole, super molotov místo tomahavku. Tak, takže pojď blbečku. A co se s ním stalo? Absolutní hovno. Absolutní hovno. Takže vůbec nevím, jak to mám udělat, vole, tak počkat, ale zkusíme teda ještě další plány. Nebo respektive další, hele, to mě nezajímá, petarda mě nezajímá. Hele, toxický zmrazovací střepinový granát, ty vole, bych mohl zkusit, vole. Mohl bych zkusit improvizovaný granát. Super. Tak. Máme ho, super. Tak pojď ty sračko. Ale bouchne to, nebo to nebouchne, do prdele? On to nic nedělá, ty vole, zmrdovi. Tak já fakt nevím, ty vole. Tak to jsme prdeli. Tak to je asi úplně hovnu. Omračovací šipka, ty vole, že mi bude šipka, protože já nemám ty... potrubí. Hej, ne, já nevím, jestli jsem získal tu. Jo, počkat, horká vlna. Jo, nemám kuši, vole. Noční klub, nechci, vole, tak zkusíme ještě, počkat. Zmrazovací granáty. To je na píču, toxický, střepinový. Zkusíme střepinový. Uvidíme, no. Já si myslím, že poslední bude úplně hovnu. Že by... Jako? Nevím, jestli se mi to zdá, nebo jestli měl něco. Počkat, zkusíme teda ještě pár těch střepinových udělat. Protože... jestli to půjde... jenže to stejně budu mít úplně hovnu, vole. Počkat, střepinový, zkusíme. Ne.
Já nevím, možná, že mu to fakt jako něco bere. To ani hovno, vole. Já vůbec nevím, jak ho mám sejmout, ty vole. Vůbec ale nevím, jak ho mám sejmout. Hele! Super, chtělo to... Chce to fakt hodně, vole. Chce to fakt hodně nožů. Ale jo, to půjde. Ale co to zkusí takhle? Ha, blbečku vyjebanej! Ha, to je kokot. Dobrý, takže. No tak! To je stejný jako v tom, ty vole. Ne! Dobrý, v pohodě, co jsem získal? Novina. Tak počkat, kontaktní hod, moment. Hoď, pane příteli, jakoukoliv kontaktní zbraně způsobí tím obrovský poškození. Dvojitým klepnutím zaměř a pak hoď. Super hod, zdvojnásobuje poškození, to je pasivní. Jasný, tak to beru tohle, vole. Super, tak jde působit větší poškození. Prdele. Ty kreténe. Ty, kolik mám ještě? 8. To je dost blbý. Dobrý, neumíš házet do vzduchu. To se mi hodí. Dupr to je kokot! Ne, to je pěkně vymrdaná píčovina. No nic, já si jdu dát, vole, lékárničku, doufám, že ty lékárničku nemáš, píču si. Hodíš to? Díky. Do prdele. Nabíjej. To je ono. Dobrý. Takhle se možná mohl sejmout i toho. Pytle. Dobrý, pohodě. V klidu, v klidu. OK, a mám po prdeli, vole. Tak, počkat, takže písečná bouře, dáme tam tu pušku. Kolik mám na pušku, vole? 40, no tak to se mi úplně nechce, ty vole. Kurva. Dobrý, v pohodě. A házej. Dobrý, rychle pryč. Dobrý, v pohodě. Rychle pryč, ty vole. Nespadni, bráško. Kurva, já už nemám! No prčic, já se to nejvšechno vyházel, ty vole! Tak počkat, máme ještě tady 55 tomávku, ty vole, to musí skončit, vole. Do hajzlu. Za chvilku seš mrtvej, blbečku, připrav se! No nic, jestli to půjde čistit takhle. Do prdele. V pohodě. Tak. Hej, ale už bys mohl umřít, ty píčusy. Ne. Já budu se fakt dát nějakou... Ty vole, tady to je v prdeli. OK, za chvilku seš dole, blbečku. Srně. Tak to je pěkně v hajzlu. Tak jo, no. OK. Hej, ty vole, kolik toho vydrží, píčus? Super. Ty vole, jak to, že... Ale víš co? Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Ty vole, já tam pokaždý trefím úplně něco, vole, jinak, vole.
OK, už jenom. Těch 18 by mohlo stačit. Prdele. No tak. Tyhle, kolik toho má? Dále. To je debilní pičus. Hele, blbečku, moc se nestekej. Stejně jsi mrtvej. Cože nejsi mrtvej? Hele, poslední. Kretén. Hotové! Vyčiště. Jenom takhle malý linkačko. Tak to jděte do... Potřeboval bych ale... Super, 20 tisíc. A templář. Odměna. Super. Tak to je pohoda. Do prdele. Hele, jdem si pro káru. Do prdele. Uvnikra. Do prdele. Do prdele! Já se poseru. Já jsem idiot! Do prdele, se prdelej, ty vole! Posledních 8 nábojů, no, tak to se posral, vypadni, kreténe, vypadni! Do hajzlu! Já to tam jdu prohledat, vole. Vypadni. No vida. Tak, super. Co teď? Tady bude něco, nebo nebude? Dělej, kurva! Tady něco bude, nebo nebude? Tady najdu ani hovno, vole. Jak to říkám, ty vole. Hele, počkat! Moment, co to tady... Jo, super, tady... To jsou zajímavé dveře, že se otvírají ty vole na všechny strany. Co to bylo tady? Co to? Je tak jsem s... nevadí, nevím. Nevadí, jdeme pryč, vole. Tady mě už asi nic nečeká. Tak, jdem si pro káru. Moment. Zkusíme konečně tuhle bouchačku. Uhni! Hej, to si děláš, prdel! Dobrý. Vypadni! Tak ty do prdele! Celkem bohovně. Ale jo, to by šlo. Tak, co dál? Co tady máme dál? Úkoly? Ty vole, znič hnízdo měňavců, to se mi úplně nechce, takže počkat, schromáždění, dostan se, moment, dáme si schromáždění a jdeme na to, a kde to má být? 2 kilometry, do prdele, vole, výzva vrážení, nechci. Uhněte, uhni, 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 díky. Tak. Kolik? Ježíš, uhni! Prvouni. Do prdele! Do prdele, do prdele, do prdele. Upa. Dobrý, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Já se poseru. Já se po... Ohni. Tak. Vole. Tak. Jeden, druhý, třetí. Super. Ohni, kreténe. Do prčic. Havarijní zombí. Cože? Nechci. Teď už ne, vole, kámo. Doprdele, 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 ty chrán! Ty pičo, no tak to se pěkně v prdeli!
plynu! Plbý strom. I'm closing up shop and moving somewhere else soon. Last chance to get a great deal. Cože? Jdi do prdele, já se... Možná, jestli se tam dostanu. Do piči, ty... Ne. Ty vole, kam se to zase vlezl? Hej, já si fakt umím vybrat ty... Do prdele, ne vole, tohle nejde. Vypadni, kreténe! Nesaj mě! Nesor mě, vole. Děkuju. Tak, budeme mít klídek na řízení. To je to, co potřebuješ. Chceš, aby tě otravovali kdokoliv při řízení, že jo? Počkat, kde to je? To je tam, dělej, vole. Co tady, ty vole, nějakých kolik? Já tam, ty vole. Ty vole, to je zase... Já se posadu z tohohle toho. Já se z toho posadu. Počkat, no, tak tudy se nedostanu, vole, tak to zkusíme oběct. Zkusíme to oběct tudy, ty vás zase nebudu mít benzín, vole. Ale... Ty píčo, to je debilní strom, vole. Do prdele můžeš uhnout strome. Kurva. Ty vole, kudy přejedu tyhle ty skurvený shory, vole. Dobrý. Já se z toho poseru, vole, to je někde úplně v pí... Já hlavně vůbec nevím, kde jsem... Kudy se mám dostat do civilizace zpátky. Samozřejmě, tamhle nějaká... Zaber, malá. Tak, hotovo. To jdem teda zkusit se podívat, vole, kde... No tak to mě poser, vole. Hej, kde je ten pos... No nic, já jdu tamhle tudy, vole, zase zpátky na tu... Já se poser, vole. Jo, to je tak, když chceš jít s kratkou, vole. To. Dobrý. Super, jsem zase na cestě. Paráda. Což mi bude mimochodem asi úplně hovnu. Vzhledem tomu, že vůbec nevím kam... A kudy spíš teda. Uhněte, kreteni! Uhni! Dále, do prd. Tak. Jedu úplně... Výzva nechci, vole, to jsem nezvládl, takže... I když teďko mám to, vole... Mám lepší ty... Já se poseru. Já se... Hej, to ne, ty vole. Tohle prostě... Do psí díry, vole. Tak, počkat. Moment, zabrzdi v klídku. A dáme si... Ty vole, můžu nějak... Umístit nechci přiblížení, jo, super, ty vole. Takže já se dostanu sem, tady dolů, tady zase dolů. Ty pičo, kde je ten posranej? Moment! Do prdele, vypadni, kreténe. Děkuju. Tak, já se potřebuji dostat... Takhle. Tak. Ještě dál. Co to kurva? Zase nějaký závod. Je to ono? Není to ono. Hej, tady je další hnízdo. Hej, já jsem se dostal úplně na konec mapy. A nic tady není. Ne, tohle není ono. Tohle. Taky není ono? Hej, to si ze mě děláte snad už, ale prdel. To jste se úplně po... Já jsem ale úplně někde v hajzlu. Já jsem úplně někde v... Teď to pojedu 4 ho...
počkat, teď jsem chtěl jet dolů, jo. Na to zkusím. Nejel jsem náhodou odsud, to prdele. A proč je tam zase nějaký rychlej píčus, vole? Hej, to je v prdeli. Moment. Když pojedu takhle dolů, tak se dostanu sem. Sem, nebo... Počkat, tady možná na tuhle hlavu... Je to úplně v prdeli, to končí někde tady. Tady. Takže počkat. Takže to bude muset fakt vzít asi nějak tudy. Že kde tady nějaká... Jo, tady. Tady. Takhle. Ty vole, tady. No tak to mě poser. Tady vůbec nevím kudy. Ty vole! No nic. Pojedu po cestě. Pak se to vymrdám. Ale jo, odsud jsem přišel. Takže pojedeme po silnici, hovní kreténe. A uvidíme, kam se dostanu. Do prdele, to je ten vypušnej, píčus. Do prdele, ty pi... Hej, tak to mě... Já se pak poplejím. Ach jo. Tak, kde se zjevím? A kde budu mít káru? No tak, ty vole. No nic, asi se na to pěkně vymrdá. Počkat. Takhle. Jo, jdem pěšky. Jde, tady jsou zase ty vypr... Já to neoběhnu, vole. Nebo respektive já to budu muset oběhnout, do prdele, vole. No nic, ale na to bych se podíval až potom, protože... V klidu. Hej, děláš si mě prdel. Vypadni. Tak, já budu muset fakt ty vole nějak přejít tyhle hory. Nevím jak. Ale počkat, já jsem tady u té. Jo, tady. No nic, já se na to vyseru. Respektive teď se na to vyseru. A podíváme se teda v příští epizodě, nebo respektive možná mimo záznam dojdu k vypadní kreté. Vypadni! Děkuju. Tak, že tohle nemá smysl. Počkat, já můžu najít nějaký ty šrouby. Ne, nemůžu. Proč tady nic není? No nic, já jdu teda... Prázdný, super. Super, tak, já potřebuji stejně tu trubku, ale to nevadí. Já to budu řešit až v příští epizodě, protože tady... Hlomo se. Co jsem našel? Ty vole, tady je nějaký jako... Přímo hračkářství pro mě. Další šrouby, super. Uhni, vypadni! Co ty jsi za... Hej, jdi do prdele! Hej, co to je za bouchačku? Jo, aha, já ji mám rozbitou, ty vole, tak to mě... Hej, ona nejde spravit! To se posral, ne? Zbraně rozbitá. Ten kretén mi dal z rozbitou bouchačku. 8 nábojů, nebudem. Vypadni. Tak. Budou padat hlavy. Ty kreténe! Dobrý, no nic. Ale neblbni tady, vole. Půjdeš za kámošema. Jsi dement. Ty jsi takovej dement, vole. Vypadni. Co máš? Hovno. No nic, jak jsem řekl, budem to řešit až v příští epizodě, protože já tady nebudu jebat, ty vole. Tady stejně jdu někam do hajzlu, pak musím tady po tý krá... Hej, ty vole, já vůbec nevím, jak se tam dostanu, ale to nevadí. Tu cestu si projdem spolu, protože...
až to tady ukončím. Ují! To snad ne, vole. Když tam je šipka, tak to znamená, že tam je, vole, dopadový místo, ne? No, mohl jsem si vzít káru sem. Ale nevadí. Aspoň ušetřím za benzín. Jak říkám, příště se podíváme. Anybody hear me? I'm alone in my hunting stand and there's a sea of infected under me. I'm not gonna make it. Jo, jdu ti pomoct, kámo. Bude v podstatě poslední. Takhle oprav tu bouchačku. Děkuju. Tak, pomůžeme ještě tady kamarádovi v nouzi. Respektive doufám, že to bude kamarád. Počkat, já mám tady tyhle další tu. Tyhle to jde celkem rychle. Hej, kurva. Vypadni. Uhni. Vypadni. Hotovo. Můžeš slíst, kámo. Kámo. Ty blbče. Já jdu tím, vole. Počkej, ne. Co je zas? Kurva. Jsem chtěl tady, vole. Kámo. Co se... Dobrá, nebude ti vadit, když si tady odemknu. Prděle. Ty pičo, se pobleju. OK. No. Hejdi do prdele, ty vole, to je... Nejtěžší zámek ve hře, takže to musí být tyhle něco super. A bude tady úplný... Haleme se. Doprčit, tak co si... Hele, tohle můžem vyhodit, vole. Proč ne, vole? Jako, mi je hovnu. Hej, kde... Jo, dobrý, díky, kámo. No nic, jak jsem řekl, já to tady ukončím a uvidíme se možná... Ne, možná. Uvidíme se příští epizodě na cestě za Sabitem. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.